To dostává hystera. Ne, ta ještě spí. A to je všechno, jo? Konec! Děkujeme! Za 500 let, ahoj! Je, 500. Vidíte tu 500? Vy tam hodí 600, ty vole! Hodí se do toho 600, ty vole! Tak to máme k narozeninám a můžeme jít. A teď? Jo!
Ale bylo hezký, že jsme. Snídavek!